den. Takže vítáme vás u dnešního Talk s Miroslavem Novákem. Bohužel, paní Miroslavou jste dnes nemohli dostavit. protože jsou na dovolené, ale Je to tajné, tak prosím vás nezdržovat. Taky. A Žaneta Pokrová je nemocná, takže jsme museli přijmout novou posilu. Mě, Evelínu Savojcovou. Dobrý den. A tady máme vaši známou Sandru Pavelkovou. Tak dnes vám ukážeme, jak se z téhle Shelby. stane zebra. Oh. Slyšíte to dobře, zebra. Ano, Takže začínají na naši želvičku. Krásná víte, víme, to nesmí želvičku. Tak, jdeme, řeknu zaklínat. Tak když dovolíte. Háry, váry. Vidíte to? Je tady.